Dobré dopoledne, dámy a pánové. Máme krásně připravený téma na první sekci, která se týká objevy hospodářství, tedy změny celkového pohledu na nakládání s odpady a na dostání se k nějaký vizi v podstatě maximálního materiálu využití odpadů a minimalizace odpadů a bezodpadové společnosti. A poprosil bych, máme malinkou změnu v programu, poprosil bych pana Proška z ČVUT, který se bude věnovat stavebním odpadům s sádrokartonům. Dobrý den. Tak, minimalizní Prošek, nebudu přednášet možnosti úpravy stavebního sádrokartonu. My jsme to s kolegou docentem Tesárkem prohodili, protože na obou dvou projektech spolupracujeme. Takže já budu mít přednášku na téma vývoj efektivních nástrojů pro minimalizaci vzniku dimenzního odpadu. A doufám, že budu dostatečná náhrada za pana docenta. Takže doufám, že tam nějak srozumitelně přednesu tuto problematiku. Takže, jak jsem řekl, přednáška bude na téma vývoj efektivních nástrojů pro minimalizaci vzniku dimenzního odpadu. Tato přednáška je přímo navázána na projekt, který jsme získali začátkem tohoto roku. Projekt z programu Prostředí pro život od Ministerstva životního prostředí. Tento projekt je teda přímo na téma vývoj efektivních nástrojů pro minimalizaci vzniku stavebního a dimenzního odpadu, jeho monitoring a opětovné využití. Doba řečení tohoto projektu je na 3 roky. Kde hlavním příjemcem tohoto projektu je ČVUT, tedy přímo jeho 3 součásti. Jedná se o fakultu stavební, Kotnerův ústav a Univerzitní centrum energeticky efektivních budov. ČVUT spolupracuje s průmyslovými partnery. V rámci tohoto projektu máme 3 partnery. Jedná se o firmu Levaris, firmu Tomáš Straub a firmu Merálostav. Jako náš aplikační garant pro tento projekt bylo zvoleno Ministerstvo průmyslu a obchodu, přímo odbor průmyslové ekologie z MPO. V úvodu bych vám chtěl říct něco málo k cílům projektu. Projekt se snaží efektivně využít stavební demoliční odpad, který vznikne, neboť v dnešní době je zhruba 90% všeho odpadu znovu použito, zrecyklováno, ale jeho využití není natolik efektivní, aby došlo k úspoře přírodních zdrojů v nové výstavbě. V dnešní době stavební demoliční odpad se často využívá k zavážení lomů nebo k výplnění výkopů a tak dále. Takže naší snahou je zvýšit efektivnost využití stavebně demoličního odpadu pro výrobu nebo pro výstavbu nových budov. V rámci toho, aby mohl být ten stavebně demoliční odpad využit, musíme jít úplně na začátek celého toho cyklu recyklace, který musíme ještě dojít k té nezdemolované budově. A naše vize je vytvoření u té ještě nezdemolované budovy předdemoličního auditu, který by určil materiály, z kterých je budova postavena, jejich způsob demolice, následné recyklace a třídění tak, aby byly ty materiály nebo ty odpady přetvořeny do druhotných surovin, které by následně sloužily pro novou výstavbu. K tomu všemu má sloužit know-how nebo poznatky, které ČVUT má, potažmo její hlavní řešitelský tým za ČVUT, a mají vzniknout v rámci projektu tyto hlavní výstupy. Jedná se tedy o 7 kousků technických podkladů a metodik. Dále ty výzkumné souhrnné zprávy, kde za každý rok řešení vznikne 1 souhrnná zpráva, 2 články v odborných časopisech, 1 certifikovaná metodika a 1 ověřená technologie. Jsme tedy na začátku řešení projektu, protože jsme projekt získali začátkem roku 2021, takže v tuhle chvíli mám jenom část poznatků
z řešení projektu, který bych tu chtěl přednést. A hlavně pro první rok řešení máme 3 výstupy, z níž první je souhrnná zpráva za první rok řešení, kde se snažíme nastínit, jak lépe efektivněji využívat odpady pro novou výstavbu. Dále máme podklad V2, nebo výstup V2, jedná se o podklad pro technický předpis pro posuzování vlastností recyklovaného kamenníva do betonu, který je navázaný na přípravu normy pro recykláty do betonu. No a pak máme ještě za tenhle rok výstup V3, který v tuto chvíli už jsme získali. Jedná se o článek v odborném recenzovaném periodiku, v našem případě je to periodikum Waste Forum, který je veřejně přístupný, může si kdokoliv tento článek přečíst. A článek pojednává o současných trendech nebo možnostech využívání stavebně demoličního odpadu ve stavebnictví. Jedná se nejenom o povolení stavitelství, ale také o silniční stavby nebo železniční stavby. Celý koncept řešení tohoto projektu je takový, že máme ČVUT v Praze, které je nositel myšlenky, má nějaký know-how, které by rádo předal svým průmyslovým partnerům, kterými máme firmu Morávostav, která disponuje recyklačním dvorem a její základní živobytí je v rámci demolic budov. Poté tu máme firmu Lavaris, která se dlouhodobě zabývá strojním vývojem nebo vývojem strojů a v rámci jejich portfolia několik recyklačních linek. A nakonec je tady firma Tomáš Straub. Jedná se o firmu, která se zabývá revitalizací, výstavbou a ta dále by mohla ty druhotní suroviny používat. Má i v rámci svého portfolia betonárku, takže může rovnou vytvářet betony o různých vlastnostích a různých třídách. Tak, teď už jdeme k výsledkům projektu. V začátku projektu jsme chtěli vytvořit web, který bude informovat všechny lidi o řešení projektu. Web je dostupný ze stránky decompose.fsv.cud.cz. Web slouží především o zviditelnění samotného projektu, dále slouží jako úložiště všech dat k řešení projektu a nakonec zde najdete jednotlivé aktuality navázané na řešení tohoto projektu. Další prvotním článkem, kterým jsme začali řešení projektu, bylo aktualizace katalogu druhotných surovin. Jedná se o katalog, který je dostupný na stránce recyklativdopravy.fsv.cud.cz, kde jsou zobrazeny jednotlivá recyklační střediska na území České republiky, které dokážou produkovat kamenivo nebo recyklát potřebný pro použití v pozemním stavitelství nebo v dopravě. Navíc zde máme i další těžký průmysl, který produkuje další druhy odpadů, které lze využít taktéž v pozemním stavitelství nebo v dopravě. A teď už jdeme k samotnému řešení projektu na tento rok. V rámci tohoto roku by stanoveny přibližně 4 základní kategorie, co chceme dělat. První bylo teda zpracování našeho současného know-how do podkladů, které bychom chtěli v rámci konzultací s MPO dále distribuovat jednotlivým průmyslovým partnerům, ale i širší veřejnosti. Dále se snažíme i prohloubit naše současné poznání, takže se zabýváme novými odpady. Jedná se teda o recyklát, vzniklý z Morávostavu, to je ten náš průmyslový partner, přímo z recyklačního střediska v Modřicích. Jedná se o jejich běžný betonový recyklát, jejich běžný cihelný recyklát a jejich běžný směsný recyklát. A dále máme recyklát vzniklý z rekonstrukce dálnice D5, recyklát vzniklý z železobetonových prefabrikátů od firmy Tomáš Straub
A v neposlední řadě taky stavební dimenční odpad, který vznikl po ničeném tornádu na jižní Moravě. Dále se snažíme monitorovat stavby před demolicí, po demolici plus i haldy vzniklý s recyklátem nebo se stavebním dimenčním odpadem. K tomu se snažíme teďka využívat nové drony a zakomponovat také rozpoznávání materiálů. A poslední část, co jsme začali v tomto roce řešit, je dekompozice budov. Pro dekompozici budov máme vybranou experimentální nebo máme vybraný experimentální segment obvodové stěny, pláště, který je situován na Univerzitním centru energeticky efektivních budov. Plášť nebo zeď je o rozměrech 3x3,3 metru a je tvořena z experimentálního bloku plynosilikátu, který je z větší části tvořen jednoletým betonovým recyklátem. Dále je tento blok opatřen zateplením tak, aby splňoval nejpřísnější normy na prostup tepla. No a v rámci projektu chceme zkusit celý tento segment dekomponovat tak, aby byl 100% zrecyklovatelný. Že v rámci bouracích prací nezbude nebo nebude žádný odpadní materiál. Dále přicházíme k monitoringu, k tomu chceme používat v dnešní době dosti rozšířené drony. V rámci toho monitoringu je koncept takový, že dron bude provádět sběr dat pro algoritmy umělé inteligence. V tuto chvíli je dron pouze osazen kamerou, ale předpokládá se s osazením dalších senzorů. Z dat získaných dronem může proběhnout rekonstrukce 3D povrchů pomocí fotogrametrie. To nám dá informaci o množství odpadu, o množství odpadu kubatuře, ale tahle informace je taková nedostatečná, protože v rámci té jedné haldy může být více materiálů, proto se snažíme zakomponovat také rozpoznávání materiálu pomocí strojového učení, kdyby výsledkem mohlo být to, že dron vám přelítne haldu a řekne vám, kolik přibližně jakého materiálu je v haldě umístěno. Vzhledem k tomu, že už začaly pilotní testy, kde se provedl monitoring objektu určený demolici, jedná se objekt umístěný ve Liškově, to máme na obrázku vlevo, kde monitoring proběhl před a po demolici. Následně, abychom měli co nejvíce dat, proběhl i monitoring na recyklačním středisku firmy Moravostav, kde dron nalítl jednotlivé haldy s rozstříděným recyklátem. Všechny tyto data jsou následně použity do toho strojového učení. Potřebujeme co nejvíce dat, aby byly výsledky co nejpřesnější. V rámci rozpoznávání materiálu započala práce tak, že v tuto chvíli využíváme pouze kameru, kterou budeme muset určitě doplnit o další senzory, aby byly data co nejpřesnější. Kamera zatím využívá tří základních faktorů. Jedná se o rozpoznávání barvy materiálu, rozpoznávání textury materiálu a rozpoznávání tvaru. V závislosti na těchto třech faktorů v tuto chvíli se snažíme rozpoznávat, o jaký druh materiálu se jedná. Dále jsme teda, jak už jsem říkal, že máme i recyklát z jižní Moravy po řádění čího tornáda, tak jsme byli i pozváni Jihomoravským krajem, abychom vyzkoušeli tyto testy v ostrém měřítku. Takže jsme byli pozváni po zásahu ničivého tornáda do dané oblasti, kde vznikly tři místa sběru stavebního dimenzního odpadu. Jedná se především o Moravskoslezskou Ves, Mikulčice a Hodonín. V rámci testů jsme pouze pomocí fotografem
fotogravimetrie určily kubaturu těchto hald. Měření proběhlo na dvakrát. První měření bylo v rámci ještě, kdy se stavební dimenční odpad navážel na ty haldy. Druhé měření bylo provedeno poté, co byly jednotlivé haldy uzavřeny, aby bylo zjištěno celkové množství stavebně dimenzního odpadu. Tak, teď už se blížím k závěrům. Tato přednáška měla být především určená, abych vám představil, co řešíme v rámci našeho projektu. Pokud by vás zajímaly bližší informace, klidně navštivte stránky decompose.fso.cz. Pokud byste měli nějaký dotaz, klidně se ptejte, pokud budu znát odpověď, rád odpovím. Jinak děkuji za pozornost. Já bych vás možná ještě na chviličku zastavil, protože v rámci Mentimetru máme nějaké dotazy. Ještě máme asi chviličku čas, takže to můžeme zkusit. První, jak je testována recyklát na bezpečnost pro životní prostředí, případně na zdraví škodlivé látky? Takové recykláty v našem testování provádíme fázovou analýzu. Jedná se především o XRF nebo rentgenovou fluorescenci, rentgenovou difrakci, abychom určili, jestli nejsou nebezpečně škodlivé látky obsažené v tom recyklátu. Jak jsem mluvil o tom předdemoličním auditu, tak to má být další vstup, kdy budeme vědět, jak byla daná budova používána, uvidíme, jak vypadá před demolicí a díky tomu si můžeme i určit, jaké škodlivé látky by mohly obsahovat ty recykláty. Já předpokládám, že potom vlastně budete směřovat k nějakým technickým normám, který připravujete tak, abyste to vlastně nastavili. Super. A potom máme tady další. Směřuje projekt k vytvoření takzvaného materiálového katastru, který se objevuje například v Německu. Popravdě já osobně moc nevím, co je materiálový katastr. Já teda taky ne. Netuším, co je materiálový katastr. Asi bych si měl doplnit mezi vzdělání, ale snahou je, aby dneska máme všechno elektronicky zpracovaný, všude dostupný. Takže když už bude nová výstavba, tak by měly být vedeny informace, jaký materiál je použit při té výstavbě, kdy následně na konci životnosti stavby by měly být všechny tyto data dostupné, takže by měla být dostupná databáze taková, aby jsme měli co nejmenší práci potom recyklovat demolici a upravit ten materiál tak, aby byl dál používán. A ještě nám tady spadl jeden takový velký dotaz. Máte daný registrování úřadu pro civilní letectví, kde třeba Česká inspekce životního prostředí s tím bojovala, že to není úplně jednoduchý? Ano, máme, taky jsme s ním trošku bojovali, ale máme. Největší teďka problém je, že když musíme naletávat budovy v místech, kde je zakázaný vzlet, protože civilní letectví ještě nemá přímo zpracovaný podklady pro to, abychom dostali povolení tam vzlítat. A teď se tady dostaneme ke sábrokartonu, jestli... Poprosím pana Tesárka, kterému předávám slovo. Je to vaše. Takže dobrý den. Já bych tady navázal na část toho, co řekl kolega. Obecně ten materiál, o kterém se zabýváme, je tedy stavební demoliční odpad. A z toho stavebního demoličního odpadu teď bych vás seznámil s nějakými novinkami, které se týkají sádrokartonového odpadu. Tak, jedna rovnice, nebo respektive dvě rovnice, které asi znáte možná už někde ze základní školy nebo ze střední školy. Sádra je specifický materiál. Ta první rovnice nám říká, že jestliže vezmu sádrovec, ten sádrovec zahřeji, řekněme na 180 stupňů Celsia, zbavím se 1,5 molekuly vody a dostanu sádru. Sádra je materiál, který běžně asi znáte. Pánové ho možná doma používají třeba na zadělávání nějakých moždinek a tak dále. Znáte všichni asi sádrokartony. A jestliže tuto sádru smíchám s 1,5 molekuly vody, dostanu zpátky sádrovec, tedy tu původní surovinu, plus mu vznikne nějaké tzv. Hydratační teplo. Tento proces se dá v podstatě opakovat do nekonečna. Takže sádra je opravdu jeden z mála materiálů, kde můžeme recyklaci efektivně využívat. Nahoře zámek lednice,
nebo chrám na Krétě. Určitě si asi pamatujete třeba zase ze základní školy, že i v egyptských pyramidách byly objeveny zbytky sádry, které v podstatě jakoby vydržely až do dnešní doby. V České republice máme nebo funguje v podstatě jeden povrchový sádrovcový důl v Kobeřicích. Dále máme samozřejmě nějaká alternativní řešení, takže například uhelná elektrárna v Počeradech. A v rámci uhelné elektrárny Počeradech má společnost Knauf závod, kde vyrábí sádrokartonové desky. A samozřejmě jak v rámci výroby, tady se ten sádrokartonový odpad dostane na stavbu, vzniká nám nějaký odpad. A ten se tedy snažíme v rámci tohoto projektu řešit. Takže projekt má název Recyklace a přeměna stavebního sádrokartonového odpadu na nové stavební výrobky a aplikace s přidanou hodnotou. Projekt je řešen v období 2021 až 2023 a navazujeme na dva ukončené projekty. První je projekt Recyklace sádrokartonových desek a nová materiál využití s přidanou hodnotou. V rámci tohoto projektu bylo se společností Knauf řešení využití jejich stavebního nebo jejich odpadu, který vzniká v rámci závodu, tak aby v podstatě tedy nemuseli tento materiál vyvážet na skládku, mohli ho opětovně využívat. Ten stavební materiál nebo ten stavební odpad tam byl řešen velice okrajově. Druhý projekt je Tačer Zeta, kde jsme řešili sádrokarton se zvýšenou odolností proti biologické degradaci. Jeden z problémů, který brání vlastně v tomto dalším využití, je právě biologická degradace. Takže sádrokarton, když navahne, bude zmokné, bude nevhodně někde umístěn, tak dojde vlastně k jeho biologické degradaci. Může tam vznikat plísně, nějaké řasy a potom samozřejmě chceme zpátky vracet do toho procesu. Česká republika z pohledu sádrokartonových dalších výrobků má samozřejmě určitá specifika, například využití domácích surovin. Obecně tady máme nebo měli jsme klasické střídání ročních období, takže například ten materiál, že chci používat v exteriéru, tak musí držet na zhodnost. Tak opět nějaké jedna za prvních partnerů, takže opět jsme do projektu zapojili společnost Knauf. Dále máme společnost Lavaris, ta je v podstatě tady výrobcem nebo dlouhodobě vyrábí recyklační linky. Tady na obrázku máte takovou zmenšenou, řekněme, laboratorní recyklační linku. A dále máme společnost Moravostav, ta byla zmíněna v tom novém projektu. Pravděpodobně má jeden z největších recyklačních, nebo jedno z největších recyklačních středisek v Jihomoravském kraji. Sádrokarton v tuto chvíli nerecyklují, ale mají zájem tuto surovinu v podstatě opětovně nějakým způsobem využít. Kromě fakulty stavební na projektu je ještě zapojeno Univerzní centrum energeticky efektivních budov, s kterými dlouhodobě spolupracujeme. Tak, to je v podstatě cílem projektu nebo nějaké základní body. Zkusit navrhnout nebo vymyslet v podstatě zase dekompozici nebo dekonstrukci stávajících sádrokartonových konstrukcí. Zároveň může být i samozřejmě dotazem, co budeme dělat s minerální izolací, která v rámci příček, jak asi všichni obecně víte, se používá, tak na to zase shodou okolností máme další projekt, kde tento problém řešíme. V součástí řešení se domnívám, že musí být nějaká inteligentní sběr vlastně ze stavby, takže v součástí řešení by měl být chytrý kontejner, v podstatě jako součást linky, ten kontejner nám nějakým způsobem nadefinuje tu vstupní surovinu. Součástí toho prvního slova by mělo být například to, že ten kontejner budu monitorovat, budu vědět, kde je, budu znát uvnitř jeho teplotu, relativní vlhkost, případně řekněme stav zaplnění a nějaké další informace, které bych mohl efektivně využívat. V rámci projektu bude tedy vytvořena obměněná z toho původního projektu separační recyklační linka a součástí té linky by měla být i kalcinační jednotka, to znamená, že se budeme snažit využít tu první rovnici, tak abychom nedostali v podstatě zatvrdlou sádru, ale sádru ve stejně nereaguje s vodou, ale aktivní surovinu, kterou mohu dále používat. Budeme se snažit v rámci tedy možností se společných Knauf ověřit vlastní výrobu sádrokartonových desek, ale uvědomujeme si, že jsou tam nějaké třeba limity, takže budeme hledat i další možnosti výrobky upraveného sádrokartonového recyklátu,
ať vyklaté v formě omítky, stěrky, ve formě suchých směsí, nebo přímo vyrábět nějaké bloky nebo cihly. Tak tady asi prostě obrázek, když se podívám do kontejneru, nechali jsme si takový jakoby vzorový kontejner naplnit, respektive dva. Na tom levém obrázku je přímo, řekněme, zbytky sádrokatových desek, ale jsou zvláně ještě mokré, to znamená, že ten materiál ještě neprošel teplotní úpravou, takže nám vlastně vzniká takováto hmota, kterou již vyschnu, tak ji můžu využívat, ale prostě jsou tam nějaké komplikace. Na tom prostředním obrázku řekněme typický kontejner ze stavby. A právě vidíte, co všechno jsme v rámci toho kontejneru v podstatě našli. To jsme se domnívali, že když ten materiál jakoby pro nás bude vybírán, takže bude nějakým způsobem, řekněme, čistý, nebo tam nic nenajdeme a budeme si říkat, že to vlastně absolutně neodpovídá realitě, tak jsme nakonec byli řekněme překvapení, co prostě i když ti lidi věděli, že to někde skončí na výzkumu, nám tam zůstalo, tak se na to neudělali prostě na stráně, ale prostě se v tu chvíli potřebovali něčeho zbavit, tak se toho zbavili. Tak, co je ta problematika? Máme různé typy sádrokartonových desek a samozřejmě i na jedné stavbě od různých výrobců. Takzvané barevné desky, nebo ty, co nejsou šedivé nebo bílé, můžeme označovat jako nějaké speciální nebo se zvláštními vlastnostmi. To jsou takové ty nejtypičtější barvy, třeba zelená nebo červená. Zelená, odolnost proti vlhkosti, červená, speciální protipožární desky a tak dále. Navíc, kromě tedy toho, co jsme viděli předtím, co tam rozhodně na stavbu pomalu ani nepatří, může tam být nějaká kontaminace, takže nějaká poliuretanová pěna, lepidlo, stěrky, vruty, plasty, minerální izolace, v podstatě všechno, co vás napadne, může být prostě do toho kontejneru jaksi vloženo. A i tím samozřejmě souvisí ta biologická degradace, takže chytrý kontejner rozhodně musí zabránit tomu, aby když bude pršet, tak aby se by do kontejneru dostala voda, případně musí být prostě na nějaké vyvýšené ploše, tak aby třeba voda nemohla vzínat vlastně od země. Takže ze hrubého ze sádrokartonu můžu vlastně po prvním hrubém nějakém drcení, jakoby předtřídění, dostat nějaké kousky sádrokartonu, kde ještě bude samozřejmě obsažený ten sádrokarton, kde celé podobě, to znamená jak ten karton, tak ten materiál sádra. A potom v rámci jednotlivých dalších procesů můžu v podstatě nějakým způsobem vytvářet jakýsi materiál a s tím materiálem můžu pak dále využívat, v podstatě získávám druhotnou surovinu. Tak koncepce té recyklační linky, řekněme, že na začátku tady si vidíme nebo máme v plánu vymyslet nějaký chytrý kontejner, tak abych už v prvním kroku nějakým způsobem zjednodušil třídění a separaci, potom tady logicky musí dojít drcení a separaci kartonu. V podstatě mám už nějakou část odpadu, kterou zpracovávám dál. V rámci třídění opět můžu rozstřídit. Dostanu váš karton, dostanu drť, která podle míry toho přetvoření nebo nastavení té linky bude případně obsahovat nějakou část toho sádrokartonu v podobě karton nebo to zatrvená sádra v nějakých prostě poměrech, takže pro určité aplikace prostě ten karton už nesmí v tom recyklátu být, pro některé třeba může být naopak výhodný. Takže ten materiál dále můžeme zušlechtit, například můžeme využít vysokorychlostní mletí. V této fázi můžeme ještě oddělit zbytky kartonu, které se tam nachází už třeba jen v procentech. Dále součástí linky by tady byla kalcinace, tak abychom už znovu měli sádru, nejenom inertní materiál, ale už aktivní materiál, který když míchám s vodou, tak dostanu pevnou hmotu. V podstatě u flinkou pak můžu navázat na tu suchou směs. V podstatě suchá směs může být využita na stavbu a celý proces se může opakovat. Tak, tady se představu, co z té linky v podstatě můžu dostat. Takže na té levé části takový nějaký druhý, třetí proces toho materiálu, kde vidíte, že to je změť kousku kartonu, centimetrové kousky té větě. A v podstatě v té pravé části různým způsobem separované části na různých prosovacích zařízení, nebo tam máme vlastně jako určité odsávací zařízení a v rámci cyklonu v podstatě můžeme už dostat velice jemné částečky v podstatě toho kartonu do jakési vaty hmoty, která je vidět úplně vpravo dole.
Tak na fakultě stavební samozřejmě dostaneme ten materiál a s tím materiálem se snažíme nějakým způsobem efektivně pracovat. Takže si v podstatě na začátku řekněme, stavíme nějaké chemické složení, můžeme provést kalorimetrii, stanovit křivku zrnitosti, velikosti částic a tak dále. Potom z těch vzorků v podstatě vyrobíme, nebo z toho odpadu vyrobíme nějaké vzorky. Na těch vzorcích testujeme soubor materiálových vlastností. Můžeme například využívat různé semi-experimenty nebo experimenty v rámci oborového pláště. A kdysi před nějakou dobou jsme prováděli i vlastně požární experiment v Mokrsku, kde byly vlastně použity sádrové bloky. Tak jedna z těch možností, jak na začátku se ten materiál jakoby rozebrat, podívat se na něj podrobněji, je mikroskopická analýza. Takže z mikroskopické analýzy kromě velikosti, tvaru částic může dostat i chemické složení. Vlevo vidíte jakoby klasickou sádru a pak dva vzorky, dva příklady toho mikrometrového recyklátu o různé velikosti. Zase součástí nastavení linky bude, že se vlastně budu moci stanovit v určitém rozsahu, jak jemný ten materiál má být. Tak můžu charakterizovat částice, jestli jsou částice kulovité, nebo elipsovitého spíš tvaru, nebo jsou ostrohrané, zase to může mít vliv na ty výkladné vlastnosti. V případě můžu použít termogravimetrickou analýzu, abych si uvěřil nějaké vlastnosti zase nějakou jinou metodou. Tak v současné době řekněme, že toto je nějaký typický objekt rodinného domku. Máme řez a červeně jsou znázorněny, řekněme, běžně používané věci na bázi sádry nebo sádrokartonu. A v rámci projektu bychom chtěli v podstatě to materiál využití v rámci toho objektu rozšířit. Takže máme už nějaké zkušenosti, jak chceme ověřovat v podstatě oborové zdivy, řekněme tu nosnou část. Víme, že ten materiál se dá vylehčit, takže v podstatě bychom získali vodorovnou izolaci. Pokud si naznačuji, že by v podstatě mohly být i vodorovné konstrukce, mohly by být vchody a případně nějaké další výrobky. Tak v rámci toho ověření, i kolega už se zmiňoval, že vlastně na úsadě bude segmentového pláště, který vyměníme. A výzva je taková, že tedy získáme sádrokartonový odpad, část bude kalcinovaná, vyrobíme bloky, ty bloky na tom prostředním obrázku vznikly z toho minulého projektu, ty bloky jsou jakoby zateplené v té skladbě tak, aby splňovaly ty technické požadavky a během příštího roku bychom vlastně 100% zrecyklovali ten oborový plášť, který je teď na bázi mikromatného betonu, který je vylehčený pomocí pěny. A ten bychom prostě jakoby na místě během několika dní vyměnili za konstrukci, kde bude primárně použita sádra. Tak nějaký závěr nebo nějaké shrnutí. Sádru lze různě modifikovat a upravovat. Můžeme upravovat její užitné vlastnosti tak, aby pro nás prostě byla jakoby daleko lepší materiálem a měla větší rozšíření, než doposud má. Můžeme vyrábět jak nosné, tak i teplně izolační prvky v závislosti na modifikaci. Sádra z našich experimentů je odolná proti povětrnosti, je mravnoměrná, časem se vlastnosti mění. Zase ty příklady na začátku, kde víme, že prostě vydržely nějaké zbytky v těch egyptských pyramidách a tak dále. A výrobky ze sádry lze opětovně recyklovat, což samozřejmě považujeme jako za velice efektivní a já děkuji za pozornost. Moc děkujeme. Jestli ještě s námi chvilku vydržíte, máme tady tři otázky v rámci Mentimetru. První, jak řešíte ekonomiku celého systému, já to možná ještě trošku rozšířím o to, že vlastně v současné chvíli sádrokartony jsou dost často součástí směsných stavebních odpadů, který mizí na skládky a bude velmi těžký, nebo bude se muset zase vymyslet ten způsob, jak se k těm materiálům dostat. Přesně tak. Vlastně se to řekl částečně za mě, pořádku. Snahou je vymyslet ten systém tak, aby ty firmy vlastně, řekněme, chtěly využívat těch chytrých kontejnerů, tak aby nemuseli za ten směsný odpad, aby materiál, který bude obsahovat něco škodlivého, platit. V současné době víme, že se prostě chystá legislativa a možná, že bude úplně zakázáno skládkování. Ekonomiku řešíme, máme v podstatě tři průmyslové partnery, když to přehlednu, ty zajímá primárně, jestli jakoby je to výnosné, tento projekt berou jako jakési ověření toho systému, jestliže
společně dokážeme, že ten systém takto může fungovat, protože jsou ochotní vložit své neveřejné prostředky tak, aby ten systém opravdu fungoval. O ty předchozí projekty i o tento projekt je jakoby relativně zájem. Různé firmy se ptají, jakým způsobem by to šlo využít. A i samozřejmě si myslím, že dokladem je to, že jsme získali společnost Knauf, která se na tom řešení podílí. Tak děkuji. Potom máme další otázku, jaký způsob budou výsledky využijete na MPO. Úplně asi nevím, jestli to... Asi budeme mít další otázce, protože tam... Nebo jestli... Já zkusím. Víme i, že vlastně z MPO, když jsme se zmínili, že bude projekt na recyklace s Agrokortem, tak o to byl velký zájem. Takže když řekněme speciálně v odboru průmyslové ekologie, která byla zmíněna v tom předchozím projektu, naznačíme koncepci, jak tyto materiály efektivně využívat, tak si myslím, že to je ku prospěchu celé společnosti. Tak poprosím další otázku. Probíhá výměna informací výsledků z podobných výzkumů v jiných zemích? Určitá spolupráce probíhá, ale jsou tam jistá specifika. A do jisté míry ta specifika souvisí s tím, že máme ty průmyslové partnery, kteří si určitým způsobem jakoby chrání i svoje know-how. Ale určitě samozřejmě konzultujeme, porovnáváme ty věci s jinými institucemi v zahraničí a tak dále. Tak ještě možná stihneme jednu otázku a máme-li, jakým způsobem řešíte, jsme zase v životním prostředí, ne u MPO, jakým způsobem řešíte prašnost při vrcení z Agrokartonu? Ta linka je navržená tak, aby byla efektivní, nebyla hlučná a zároveň jsme samozřejmě snížili tu prašnost nebo ji vlastně eliminovali. Jsou tam různá jakoby zařízení, všechny těch cyklonů, kde je vlastně prohání ten vzduch, který jde tou linkou a pomocí filtru jsou ty nejjednodušší části v podstatě odebírány, jímány a třeba u těchto nejmenších částí může dojít k tomu, že ty už přímo jakoby smíchám s vodou a budu mi hydratovat, aniž bych uměle měl nějaký segment, kde budu provádět tu kalcinaci, protože v rámci toho procesu samozřejmě vzniká teplo a ty jemné částečky mohou být vlastně přeměněny na tu sádru velice efektivně a rychle. Tak jo, moc krát děkuju. V rámci této sekce se přesouváme od stavebních odpadů k obalům. Poprosil bych kolegy z Vysoké školy chemické technické, pana Kuhánka a pana Peštu s prezentací na téma environmentální databáze obalových odpadů. Dobrý den, jmenuji se Jan Pešta z VŠHP a tady s panem kolegou Janem Kulhánkem jsme vám přišli představit náš projekt ohledně environmentální databáze obalových materiálů. Tak to byla v rychlosti prohlídka naší prezentace. Tenhle prostředek pro designéry a výrobce materiálu řešíme v rámci Centra environmentálního výzkumu a v rámci ekodesignu a spotřebitelského chování. Máme takový multioborový tým, snažíme se tam zapracovat jak pohled výrobců, ekodesignérů, jak pohled toho, jak se analyzují odpady, až potom, co je spotřebitel vyhodí. Snažíme se analyzovat i technologické bariéry při recyklaci a podobně. Trochu navážu na vlastně přednášku pana ředitele Havránka. To, proč se zabýváme obalama, je hlavně z důvodu jejich náročné recyklace často, aby obaly měly dostatečnou funkci, aby měli tu funkci ochrany toho našeho výrobku, kterou od nich očekáváme. Jsou často ty obaly složeny z více materiálů a to pak zhoršuje a problematizuje recyklaci. Proto jsme na začátku provedli analýzu obalů, které se nejčastěji vyskytují ve spotřební
ploši, tak abychom přišli na to, jaké kombinace materiálů, těch kompozitních obalů a tak dále se ve spotřebním koši nejčastěji vyskytují. Tak jsme zpracovali dva návrhy to naší environmentální databáze. První návrh zohledňoval hlavně pohled designera na to, jak vlastně mu zjednodušit ten proces návrhu jeho obalu pro jeho výrobek, tak aby ideálně mohlo zapracovat i environmentálně šetrnější řešení. Druhý návrh obalu, druhý návrh rozhraní databáze zohledňoval hlavně ten technologický rozměr materiálu a to, jak podpořit nebo zjednodušit tu jejich recyklaci. Provádíme i rešerši na další prostředky, které by měly designérům a výrobcům obalů pomoc při snižování environmentální zátěže spojené s výrobou a s celým životním cyklem jejich obalů. A v neposlední řadě průběžně konzultujeme naše záměry ohledně databáze přímo s výrobci a snažíme se od nich získat zpětnou vazbu. Jelikož se jedná o environmentální databázi, snažíme se pro jednotlivé řešení obalů stanovovat a analyzovat dopady v rámci celého jejich životního cyklu pomocí metody posuzování životního cyklu. Tato metoda je standardizovaná mezinárodními normami, spočívá ve čtyřech základních krocích. Jedná se o to, že prohlédnete, analyzujete celý životní cyklus toho obalu od fáze návrhu, designu k fázi výroby, získání surovin pro ty obaly a tak dále, až například přes využití toho obalu, třeba i znovu využití obalu a jeho odstranění. V rámci tohoto kroku se snažíme teda analyzovat větší parametry v těch jednotlivých životních cyklech různých druhů obalů, abychom přišli na to, jaké parametry mají největší vliv na ty environmentální dopady a jak designérům usnadnit optimalizaci těchto parametrů. Dalším indikátorem, kterým se v databázi zabýváme, je P2P indikátor. Je to docela jednoduchý indikátor, který spočívá v tom, že dopady spojené s výrobou obalu vtáhnete k environmentálním dopadům, které potenciálně můžou vzniknout při výrobě celého produktu. Tím vlastně spotřebiteli můžeme ukázat, jak velký smysl má produkovat například jednorázové obaly, jestli není například ekologičtější používat obaly pro opětovné použití a tak dále. A teď bych předal slovo panu Kulhánkovi, který vás provede tím naším rozhraním databáze a jednotlivými prvky, které v ní uvažujeme. Tak dobrý den, já vás taky zdravím. A už vám ukážu tady to rozhranutý databáze, který jsme navrhli. V principu to je určen tedy designérům a výrobcům obalů. Měli by tam najít řešení jak konvenční, tak nekonvenční. Takže tady si vysvětlíme nějakým způsobem, jak by to mělo fungovat. Jde o to, že vás ta databáze provede krok za krokem tou fází toho navrhování, protože ve fázi návrhu vzniká vlastně, nebo předurčujeme environmentální dopady toho obalu. A my, abychom pomohli designérům tyto dopady snížit už ve fázi toho návrhu, tak jsme tady přišli s touto databází, kde ve chvíli, kdy kliknete na tlačítko najít řešení, se přesunete k nějakému rozřazování podle kategorií. Na začátku si je nutno říct, jestli teda navrhujeme obal primární, sekundární nebo terciální. Každý má nějakou svou funkci, je určen na trochu něco jiného. My jsme se zaměřili především na primární obaly. Takže tedy se přesuneme k vlastnostním baleného produktu, to je teda
nějaké to skupenství toho, co chceme přepravovat v tom obalu. My jsme si tady definovali nějaké základní kategorie, jako je tekutý, tuhý, polotuhý a sypký, kde v každém můžeme najít nějaké produkty, které jsme zkoušeli řadit právě z toho spotřebního koše, který jsme analyzovali. Dále je třeba si určit, jaký by měl být ten obal, jestli bude hermeticky uzavřený, prodyšní uzavřený, otevřený, anebo můžeme vždycky volit, že ten krok pro nás není podstatný a tím pádem ho nebudeme zařazovat do té kategorizace. Následně je nutné si zvolit objem a zde jsou zase nějaké škály od 200 ml po 1 litr nebo vyšší, a nebo to pro nás opět není důležité a tak krok přeskočíme. Teď už jsme si vybrali výsledek, který je teda kategorizován podle primárního tekutího hermeticky uzavřeného a menšího než půl litr nebo půl litr. A v zásadě jde o to, že díky těmto kategoriím nám to může ukázat standardní i nestandardní způsoby balení piva nebo jiných produktů, který sem řadí. A můžeme se inspirovat někde jinde. Samozřejmě je netypické zabalit pivo třeba do sklenice od ukrek, do zavařovačky, ale můžeme nějakým způsobem se kouknout, jaký dopad má ta sklenice na okurky a jaký má třeba právě lahové pivo a posoudit, jestli třeba není možný najít tam nějakou inspiraci v tom návrhu, zaměřit se na to, jaká část toho produktu nebo toho obalu má největší dopad a využít to potom v praxi v tom návrhu. V dalším kroku, potom když si teda vybereme, protože se nám nezdálo, že bychom měli balit pivo do zavařovačky, tak jsme si vybrali teda skleněnou lahev, kde máme nějaké její základní popis, potom je tam vážen normalizovaný výsledek v environmentálním dopadu, kde jsou posouzeny všech těch 12 kategorií, pak by tam měla být vyjádřena nějaká uhlíková stopa, a pak důležitý faktor, který je oddělitelnost, kde chceme mít zhruba 5 škál oddělitelnosti těch jednotlivých materiálů, jak jsou od sebe separovatelné. Tady vidíme, že máme sklo, papír, kov, což je ta zátka a nějaký HDP, kde to je to těsnění pod tou zátkou. A záměrně jsou tam samý kov a HDP dohromady, protože nejsou oddělitelné, protože je to zalisované v té zátce. A na základě tohoto faktoru bude přiřazována nějaký benchmark nebo certifikace, něco jako Recyclass, kde se bude hodnotit právě podle toho, v jaké jsme kategorii, jestli toho produktu, tak v těch kategoriích budou mezi sebou porovnávány ty environmentální dopady, protože nejde porovnávat půllitrovou lahev s 5-litrovým kanistrem například, proto ta kategorizace. Potom už můžeme najít nějakou cenu, kolik je za kilogram nebo cena za ten kus, další vlastnosti toho výrobku a jaký je předpokládán třeba pro to sekundární obal. Že tady předpokládáme nějakou přepravku, víme, že se tam vejde třeba 20 kusů a pak jaký je předpokládán terciální obal a ve výsledku si to můžeme všechno nasčítat dohromady a zjistíme na litr piva, kolik potřebujeme vlastně obalu a jaký to bude mít dopad. Zároveň si můžeme přidat něco, jako bývá v různých e-shopech, že si dáme váhu a porovnáme si jednotlivé produkty mezi sebou, aby jsme našli to nejlepší řešení. Stejně tak bude nejen pro jednotlivé nebo pro přímo obaly, ale bude takovýhle štítek i pro jednotlivé materiály, kde se trošku bude lišit ten filtr těch parametrů na levé straně, kde budeme mít, třeba teď máme vybrané kovy, tak by tam měly být takhle vypsané všechny kovy, které se používají pro balení, což je zlato třeba, nevím, jestli se využívá, ale minimálně hliník, ocel a cín určitě. Tak potom bude možné rozevřít stejným způsobem kartu toho materiálu, kde budou téměř totožné informace nebo podobného rázu, třeba jaké splňují normy, jakou mají odolnost chemickou, aby jsme věděli, pro jakou oblast to můžeme využít. Nyní se přesuneme k dalším krokům, kde už jsme si teda ukázali rozhraní a nyní plánujeme dělat analýzu vlivu designu na ty environmentální dopady obalů, protože třeba
vám může pomoci nejen výběr materiálu, ale i to, jak motivovat toho spotřebitele nebo toho zákazníka k tomu, aby třeba právě separoval ty jednotlivé materiály. Že třeba jedna nejmenovaná firma užívá u svého produktu pod, mají vlastně plastový kelímek, na něm je papírový rukáv a pod něj schovávají dětské samolepky, které nutí potom sundat tedy ten papírový rukáv, dítě si nalepí samolepku a potom vyseparuje papír a plast. Takže nějakým způsobem hledat, jak právě motivovat ty konzumenty, spotřebitele k tomu separování. Dalším krokem je sběr dalších dat o obalech od výrobců, ověření funkčnosti struktury pro vybrané materiály a nějaké beta testování v provozu to rozchození té databáze v tom webovém prohlížeči. A děkujeme tedy za pozornost a za podporu všem zúčastněným. Děkuji. Tak já také moc děkuji. Máme tady v rámci Mentimetru na to, že tři dotazy. Začneme prvními. Máte nějaké pilotní ověření funkcionality databáze se skutečnými designéry, jestli máte vlastně odběratele pro to použití k databáze? Tak já v tomto případě asi odpovím. Já jsem vlastně studovaný designér původně a v té komunitě se docela dost pohybuju. Tím pádem jsme to testovali na lidech, který znám, na studentech designu, ale i na designérech, kteří už v tom prostředí se pohybují a pracují v něm více let. Takže jestli vám takhle bude stačit odpověď, tak ano, testovali. Já ještě doplním, že jsme to konzultovali i s výrobci těch obalů, protože samozřejmě designer je ten, kdo tvoří ten návrh, ale často je to nějakým způsobem omezeno i těmi technologickými postupy. Takže například s zástupci plastikářského koncernu jsme to diskutovali a tak dále. Mě rozhodně hrozně zaujalo to balení piva do mlahve do kurek. Pak vám potom, co to skončí, takový tip, který jsem proto vymyslel, ale budeme pokračovat k další otázce. Plánujete komercializaci databáze, jestli budou designéři nebo ty uživatelé za použití té databáze platit? Zatím nad tím přemýšlíme, není to něco, co bychom, nebo ten business plán pro to, jak tu databázi udržovat a jak ji aktualizovat, zatím není stanovený, ale určitě se nad tím zamýšlíme. Díky a poslední dotaz, jestli můžu poprosit, jestli nám tam... Ne? Tak už nemáme asi. Já to tam. Tento projekt řeší Vysoká škola chemicko-technologická. Já vím tady něco z chemické technologie. Ano. Jednak se tam řeší ve spolupráci s Ústavem chemických procesů ty technologické bariéry, ale za naši stranu, za Chemicko-technologickou univerzitu, my se tam věnujeme hlavně posuzování environmentálních dopadů právě té metody, za pomoci metody LCA, posuzování životního cyklu. V čele našeho týmu stojí profesor Vladimír Kočí jako lídr v této metodě v Čechách, takže za tuhle environmentální část tam je právě chemicko-technologická škola. Díky moc, já sleduju vlastně výsledky toho pracoviště a občas vlastně vypadnou nějaký environmentální dopady různých druhů obalů. A i když si člověk myslí, že je něco třeba jako super environmentálního typu, třeba skleněný lahve, tak se nakonec ukazuje, že některé materiály obaly jsou vlastně environmentálně příznivější z nějakých důvodů, takže určitě je to strašně moc užitečný. Moc krát vám děkujeme. Vyhlásím teď pauzu do 11.20 a ještě bych vás rád upozornil, nahoře na ochozu probíhá poustrová sekce, takže určitě ji využijte, podívejte se, jsou tam velmi zajímavé informace. Díky a užijte se občerstvení.